Herald Zapomnění Kartuš je nesmrtelným duchem, jehož děsivé písně jsou jen předehrou k hrůzám, které šíří všude, kde se objeví. Živým nahání stav neživota strach. Ovšem Kartuš v něm vidí pouze krásu a čistotu. Dokonalé spojení života a smrti. Vydává se ze stínových ostrovů do okolního světa a v roli apoštola smrti přináší smrtelníkům radosti záhrobí. Než se pustíme do příběhu, tak potřebujeme vyřešit jedno dilema. Říkáte Kartuš nebo Kartuš? Nevěděl jsem, pro kterou verzi se rozhodnout pro tohle video, tak jsem to říkal Seš, jelikož mi to dá líp přes hubu. Dejte vědět do komentářů, jak to vyslovujete vy. Kartuš se narodil ve špinavé chudinské čtvrti, tísnící se za zdmi noxijského hlavního města. Jeho matka při porodu zemřela, takže se o Kartuše i jeho tři sestry musel starat jen otec. S desítkami dalších rodin žili v rozpadajícím se chudobinci zamořeném krysami, v němž se živili pouze drobnou havětí a dešťovou vodou. Kartuš byl v chytání krys ze všech dětí nejlepší a pravidelně přinášel jejich ohlodaná tělíčka ke společnému jídlu, aby se mohli nasytit i ostatní. Smrt bývala v noxijských slumech častým hostem a mnohá rána začínala zoufalým nářkem zdrcených rodičů, kteří vedle sebe po probuzení nalezli ležet nehybné a chladné tělo svého dítěte. Kartuš si toto bědování zamiloval a fascinovaně hledal Kindredovi sčítače mrtvých, jak si dělají zářezy na své hole a odnášejí těla z chudobince. Po nocích se mladičký Kartuš plížil po přeplněných místnostech a hledal ty, jejich život visel na vlásku, a doufal, že se stane svědkem onoho okamžiku, kdy duše překročí hranici mezi životem a smrtí. Po dlouhá léta byly tyto jeho noční výpravy bezúspěšné, jelikož nebylo možné předem zjistit, kdy přesně daný člověk vydechne naposledy. Vytoužený dotyk smrti tak pocítil až ve chvíli, kdy se její hladový pařád přiblížil k jeho vlastní rodině. V přelidněném chudobinci byly různé nemoci a epidemie na denním pořádku, a když se Kartušovi sestry nakazily morem, nespustil z nich oči. Zatímco se jeho otec utápěl v zármutku, z něj samotného se stal milující bratříček, který se obětavě staral o své sestry, stravované zákeřnou nemocí. Díval se, jak jedna po druhé umírají. A zatímco jejich zrak pohasínal, v jeho vlastním nitru se rozhořela touha zjistit, co následuje po smrti a odhalit tajemství věčnosti. Když si poté pro těla přišli sčítači, Kartuš je následoval do jejich chrámu a pokládal jim jednu otázku za druhou ohledně jejich řádu a práce se smrtí. Mohl by někdo existovat na hranici, kde již skončil život, avšak dosud se vlády neujala smrt? Pokud by se podařilo tento okamžik pochopit a udržet, šlo by zkombinovat vědomosti života s čistotou smrti? Sčítači rychle poznali, že by se Kartuš do jejich řádu hodil, a přijali jej mezi sebe. Nejprve jako hrobníka a stavitele pohřebních hranic. Ovšem časem se vypracoval na sběrače těl. Den co den vyjížděl se svým kostěným povozem do ulic Noxu, aby sbíral umrlé. Jeho pohřební písně se zakrátko staly známými po celém městě. Procítěné žalospěvy vyprávějící o kráse smrti a o naději, že to, co přijde po ní, za to utrpení stojí. Mnohé truchlící rodiny nacházely v jeho procítěných elegiích pokoj a útěchu. Po čase byla Kartušovi svěřena práce přímo v samotném chrámu, kde pečoval o umírající v jejich posledních okamžicích a sledoval, zda se smrt již přihlásila o to, co jí náleží. Kartuš hovořil se všemi umírajícími, doprovázal jejich duše do náruče smrti a pátral v jejich hasnoucích očích po dalších střípcích moudrosti. Nakonec dospěl k názoru, že se od smrtelníků nemá již čemu naučit a že jen mrtví znají odpovědi na jeho otázky. Žádná z umírajících duší mu samozřejmě nemohla prozradit, co jí čeká na druhé straně.
Ovšem v šeptem vyprávěných příbězích a v pohádkách pro vystrašení dětí se vyskytovalo jedno místo, kde smrt neznamenala konec putování. Stínové ostrovy. Kartuš vybral obsah chrámové pokladnice a vypravil se na cestu do Pilgewateru. Města sužovaného podivnou černou mlhou, která údajně kradla lidem duše a odnášela je na prokletý ostrov ukrytý daleko na moři. Žádný kapitán nebyl ochoten odvést Kartuše až na stínové ostrovy, ale nakonec se mu podařilo najít jednoho opilého rybáře s hromadou dluhů, jenž již neměl co ztratit. Člun se plavil oceánem mnoho dní a nocí, až jej jedna bouře zahnala na útesy ostrova, který se nenacházel na žádné mapě. Z děsivé krajiny lemované pokřivenými stromy a opuštěnými rozvalinami se plazil černý opar. Rybář svou loďku rychle vyprostil a strachy bez sebe namířil příč směrem k Bilgewateru. Kartuš však skočil a dobrodil se na břeh. Opřel se o svou hůl pokrytou zářezy a jal se hrdě pět žalospěv, který si připravil pro okamžik své vlastní smrti. Jeho slova odnášel chladný vítr až do srdce ostrova. Prastará magie procházela Kartušem a stravovala jeho tělo i duši. Jeho touha překonat hranice smrtelnosti byla však tak silná, že jej ani černá mlha nedokázala zcela zničit. Místo toho jej jen přetvořila. Kartuš se tak ve vodách ostrova znovu zrodil jako kostlivý přízrak. Kartušovi došlo, že konečně naplnil svůj úděl a stává se tím, co mu bylo souzeno. Stvořením pohybujícím se na hranici mezi životem a smrtí. Krása tohoto věčného okamžiku jej naplnila úžasem a jeho přerod sledovali ztracené duše z celého ostrova, které k němu přilákala jeho vášeň stejně neodolatelně, jako vůně krve v oceánu svolává dravce ze širokého okolí. Konečně byl Kartuš tam, kam patřil. Obklopen těmi, kdo skutečně chápali pravé požehnání neživota. S novým zápalem pochopil, že se musí vrátit do Valoranu, aby se o svůj dar podělil s živými a osvobodil je od malicherných starostí života. Kartuš se otočil a černá mlha jej přenesla přes vlny zpět do rybářova člunu. Ten před Kartušem padl na kolena a prosil o milost. Kartuš mu udělil požehnání smrti. Ukončil jeho utrpení na tomto světě a za tónu svého žalospěvu za odcházející duše z něj učinil nesmrtelný přízrak. Rybář byl jen první z mnoha duší, které Kartuš osvobodil. A zakrátko již smrtonož velel zástupům nemrtvých zjevení. Kartušovým probuzeným smyslům přišly stínové ostrovy jako místo utápějící se v apatii, kde se darem smrti zbytečně plýtvá. On byl naopak rozhodnut vypravit se v čele armády mrtvých na křížovou výpravu, aby se o krásu zapomnění podělil se všemi živými. Ukončil jejich utrpení a otevřel brány slavnému věku neživota. Kartuš se stal vyslancem stínových ostrovů. Heraldem zapomnění, jehož žalospěvy oslavují krásy smrti. Zborový part jeho elegií pějí legie nespoutaných duší, jejichž hlasy linoucí se z černé mlhy lze za chladných nocí zaslechnout na všech hřbitovech a v kostnicích po celé Runeteře. Jestli se ti příběh prozatím líbil, tak nám hoď like. Díky. Mořská hladina byla temná a hladká jako zrcadlo. Krvavý měsíc visel nízko nad obzorem, stejně jako posledních šest nocí. Plachta mi nepohnul ani vánek. Jen kdo ví, odkud stále zněl ten prokletý žalospěv. Vionak se už plavila po vodách kolem Noxu dost dlouho, aby věděla, že takovéto moře vždy věstí jen neštěstí. Stála na přední palubě temné vůle a dalekohledem zkoumala hladinu oceánu ve snaze najít cokoliv, co by jí pomohlo určit polohu. Všude kolem není nic než moře, řekla do tmy. Nikde žádná zem nebo hvězdy, které bych poznávala.
Plachtis vislevisi. Veslujeme už několik dní, ale ať se vydáme jakýmkoliv směrem, neobjeví se na obzoru žádný ostrov ani pevnina a měsíc nedorůstá ani neubývá. Krátce si přetřela obličej hranami dlaní. Útrobí svíraly hlad a žízeň a kvůli nestálé temnotě nebylo možné sledovat běh času. Temná vůle jí dokonce vlastně ani nepatřila. Sloužila na ní jako první důstojník, dokud sekera freljordského piráta nerozpoutila lebku kapitána Metoka Vedví a nezajistila jí tak nečekané povýšení. Kapitán a 15 dalších noxijských válečníků leželo v zašitých pytlích na hlavní palubě. Plynoucí čas bylo možné měřit pouze podle sílícího zápachu, jenž se linul z jejich rozkládajících se těl. Zahleděla se na oceán a oči se jí rozšířily, když spatřila, jak z hladiny stoupá hustý černý opar. Pohybovaly se jím jakési tvary, zářící náznaky ostrých spárů a do kořán otevřených chřtánů. Přes vodu se k lodi opět donesla ta prokletá píseň za mrtvé. Tentokrát však hlasitější a doprovázená zvukem pohřebního zvonce. Černá mlha, zašeptala. Všichni na palubu! Otočila se, seskočila na hlavní palubu a rozeběhla se na záď ke kormidlu. Loď sice do pohybu uvést nemohla, ale radši by byla navěky prokletá, než aby byla v tuhle chvíli někde jinde. Zatímco se posádka drala spod palubí nahoru, zaplavil loď žalospěv za ztracené duše a ačkoliv se Vionax nemohla hrůzou ani pohnout, zjišťovala, že se v tom zvuku nachází jistá krása. Z očí jí vyhrkly slzy a stékaly jí po tvářích. Ovšem nebyly to slzy strachu, nýbrž nekonečného smutku. Dovol mi ukončit tvůj zármutek. Ten hlas, který jí zněl v hlavě, byl chladný a bez života. Hlas mrtvého. Vyvolával obraz kol s kovovými obručemi na voze naloženém mrtvolami. Nůž vyrývající další zářez smrti do obřadní hole. Vionax znala příběhy o černé mlze a věděla, že se musí vyhýbat ostrovům, které leží na východě pod jejím temným příkrovem. Domnívala se, že je od stínových ostrovů ještě daleko. Spletla se. S úděsem sledovala, jak se černá mlha převalila přes zábradlí a přinesla sebou vití a kvílení mrtvých duší. Posádka temné vůle křičela hrůzou, když jí nad hlavou začaly létat přízraky. Ten vířící sbor zatracených. Vionax stasila pistoli a natáhla kohoutek. Z mlhy se vynořila vysoká postava se širokými rameny, zahalená v potrhaném rouchu jako nějaký prastarý kněz. Ovšem s rameny a lebkou zakutými v železe po vzoru válečníků. U pasu měl ten hrůzný tvor knihu převázanou řetězem a v ruce svíral dlouhou hůl pokrytou bezpočtem zářezů. Z její hlavice i z dlaně jeho volné ruky vycházelo přízračné světlo, jež bodalo do očí jako padlá hvězda. Proč pláčeš? Jsem Kartuš a přináším ti úžasný dar. Já tvůj dar nechci, řekla Vionax a stiskla spoušť. Pistole zaburácela a z hlavně jí vytryskl oheň. Střela přízrak zasáhla, ovšem prošla jim, aniž by mu jakkoliv ublížila. Vy smrtelníci. Zavrtěl Kartuš hlavou v mohutné přilbici. Bojíte se všeho, co nechápete. A odmítáte nezištně nabízené požehnání. Duch připlul blíže a temná zář z jeho hole zalévala palubu svým bledým nezdravým světlem. Vionax ustoupila před chladem přízraku a sledovala, jak se její posádka pod vlivem onoho světla hroutí k zemi a jejich duše opouští těla jako pára. Nohou se zachytila za jeden z plátěných pytlů, ztratila rovnováhu a neohrabaně dosedla na palubu. Odstrkávala se pryč od Kartuše, plazila se přes zašitá těla členů své posádky. Pytel pod ní se pohnul. Všichni se hýbali. Svíjeli se a házeli sebou jako čerstvě ulovená ryba, lapající po dechu na dně pramice. Strhlin vládce a mezi hrubými stehy, jimiž je lodní plachtař zašil, stoupaly tenké pramínky mlhy. Viděla v ní tváře. Tváře, s nimiž se dlouhé roky plavila na moři. Muže a ženy po jejichž boku tolikrát bojovala.
Přízrak stál přímo nad ní a po boku mu stála mrtvá posádka temné vůle s průzračnými těly ozářenými měsíčním světlem. Smrti není proč se bát, paní Vionax. Zbaví tě veškeré bolesti. Oprostí tvůj zrak od všední existence a ukáže ti slávu věčného života. Nech se pohltit krásou a zázrakem smrti. Zbav se své smrtelnosti. Nepotřebuješ ji. Pozvedl ruku a světlo, které z ní tryskalo, ji celou obklopilo. Vyděšeně ječela, zatímco se jí ty bledé paprsky propalovaly kůží, svaly a kostmi až k samotné duši. Přízrak zatnul pěst a Vionax se zertů vydral bolestivý výkřik. Cítila, jako by ji někdo páral zevnitř. Pust svou duši na svobodu, řekl Kartuš a nabroušeným nechtem vyřízl do své hole další značku. Nebudeš cítit žádnou bolest, žádný strach a žádnou touhu, jen krásu toho, co ti chci ukázat. Všechny ty zázraky a divy na tebe již čekají, smrtelnice. Proč bys měla odvratit zrak před tou nádherou? Ne, zašeptala s posledním výdechem. Nechci to vidět. Ale už se stalo. Děkujeme všem Patreonům a členům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Aby náš kanál nezaniknul, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, jinak to budeme muset zabalit. Jestli se ti videa líbí a sleduješ každé naše video, popřemýšlej o tom. Jsou tam výhody, které snad aspoň trochu potěší. Jako třeba 75 minut bonusových povídek okolo Arcaneu.